fatto di piccoli denari, non sono stato la vita oggi. Abbiamo fatto se si vyvela na začátku úplně spolubude závodit, tak už je to letos vyšlo po druhé. Se týká druhý stan s Vítem Loutkem. Musí kolonit začíná. Mm-hmm.
Samozřejmě ve skupině N. Já jsem se probudil. Jenom krátký dotaz na Honzu. Honzo, tentokrát bez nefek. Na každé soutěží aspoň jedna pracká pneumatika.